Dlouho na tomto kanále nevznikla nová série. Teď jste se jí konečně dočkali. Už z názvu je vám jasné, že se budeme věnovat kouzelnickým školám a nemůžeme začít jinak než v Bradavicích. V britské škole čar a kouzel se totiž odehrává naprostá většina příběhu Harryho Pottera a také jeho přátel. V samotné škole se ale příběh za stolik nevěnuje, respektive je pouze prostředím, ve které se odehrává, a byť existuje třeba podrobná kniha od Bathildy Bagshotové, Dějiny bradavické školy, její kompletní obsah jsme se nikdy nedozvěděli. Informace nám navíc byly servírovány v průběhu 7 knih a častokrát na některé detaily zapomeneme. Právě proto se dnes podíváme na téměř všechno, co víme o škole čar a kouzel v Bradavicích. Chci jen upozornit, že jsem se rozhodl vynechat dobře známé události z příběhů 7 knih Harryho Pottera. Jde tedy spíše o obecný popis fungování školy, její historie, tradic a dalších věcí. Život Harryho Pottera v tomto videu prostě nebude hrát zásadní roli. Ještě než se pustíme do hlavního tématu videa, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál. Jejich jmenný seznam samozřejmě najdete na konci videa. Stejně tak chci poděkovat všem, kteří od posledního videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Jestliže se vám video bude líbit, budu moc rád, když mu dáte like a případně i odběr tomuto kanálu, pokud chcete sledovat videa ze světa čar a kouzel i nadále. Přesné datum vzniku školy neznáme. Bradavice podle dostupných informací měly být založeny okolo roku 990 našeho letopočtu. Zakladateli byli 4 největší kouzelníci a čarodějky své doby. Godric Nebelvír, Rowena z Havraspáru, Helga z Mrzimoru a Salazar z Miozel. Každý z nich chtěl předávat své schopnosti a zkušenosti studentům, které si vybírali podle různých kritérií. Belvír preferoval chrabrost a odvahu, z Miozel vypočítavost, lstivost a také čistokrevnost. Rowena chtěla ty nejmoudřejší, jen Helga z Mrzimoru neměla problém učit kohokoliv bez rozdílu. Studenty si původně vybírali sami zakladatelé, později ale přistoupila škola na systém s moudrým kloboukem, který měl odhadnout vlastnosti studentů a podle nich je rozčlenit do jedné z kolejí. To, kdo do Bradavic nastoupí, určuje kouzelné pero s knihou, které zapíše jméno studenta, buď hned při jeho narození, to u těch, u kterých není pochyb, že mají magické schopnosti, nebo u jiných dětí pozorují na dálku jejich kouzelnou aktivitu a pokud existuje její dostatečný důkaz, jméno na stránky doplní. Studenti jsou pak informováni dopisem a pokud je o studenta z mudlovské rodiny, přijde jej navštívit i některý ze zaměstnanců školy, aby vše osvětlil. To jsme ale velmi předběhli dobu a vraťme se tak raději ke vzniku Bradavic a jejich historii. Zprvu fungovali všichni zakladatelé v harmonii. Každý se zaměřoval na své studenty a společně neměli mnoho sporů. Zásadní názorový rozdíl však přinesl Salazar z Miozel. Ten začal naléhat na to, aby byli přijímáni pouze čistokrevní kouzelníci nebo čarodějky, s čímž ale ostatní zakladatelé nesouhlasili. Nejvíce protestoval zřejmě Nebelvír. Jelikož žádný z nich neměl vyšší postavení, Salazar se svým požadavkem neuspěl a rozpory sílily. Právě proto se z Miozel nakonec rozhodl zbudovat tajemnou komnatu, do které ukryl baziliška, kterého měl vypustit jeho dědic a později tak očistit školu od těch, kteří podle něj nejsou hodni, aby v ní studovali. Poté, co tak učinil, jednoho dne Salazar z Miozel školu opustil a zmizel neznámo kam. Ostatní zakladatelé pak ve škole setrvávali až do svého skonu. Právě od té doby školu musel vést ředitel. Je možné, že toho prvního si vybrali sami zbývající zakladatelé. Ještě bych měl uvést i fakt, že zakladatelé už od počátku drželi ve škole pozici školníka. Tím prvním byl Hankerton Humble, kterému nejvíce komplikoval život strašidlo protiva, který se ve škole jakoby zhmotnil ze všech legrácek, výmluv, lží a dalších neduhů studentského života. Do školy pravidelně nastupovali na začátku září noví studenti, kteří měli po 7 let studovat čáry a kouzla. Podle dostupných informací však ale měli právo školu i opustit a nemuseli dokončit všechny ročníky. Už tehdy také platilo, že rodiče mají právo své ratolesti učit doma. Kromě žáků a učitelů, ale za dlouhá staletí přibylo ve škole i několik duchů. Ti odmítli jít dál a vybrali si tuto náhradu života. O jejich příbězích jsem zpracoval samostatné video, takže tady budu stručnější. Podle dostupných informací se po hradu pohybovalo i více než 20 duchů, nicméně víme jen jména kolejních duchů, za Nebelvír Sira Nikolase Demimsi Porpingtona, za Mrzimor Tlustého mnicha, za Havraspár Šedou dámu a s miozelským duchem je Krvavý baron. Kromě nich tam najdeme i ducha dívky Uršuly, kvůli které se jedné umývárně vyhýbá většina děvčat. Asi 300 let po založení školy se také začaly Bradavice účastnit turnaje tří kouzelníků. Souboje šampionů ze 3 největších evropských škol, Kruvalu Krásnohůlek a právě Bradavic.
turné měl spojovat národy a zároveň prokázat hrabrost a schopnost studentů, kteří školy reprezentovali. Kvůli zvyšující se úmrtnosti šampionů byl ale nakonec turnaj na dlouhá léta zrušen a obnovení se dočkal až v roce 1994. Trošku jsme tak načali ty negativní stránky. Škola se za dlouhé roky existence setkala i s jinými nebezpečími, než je řádící Bazilišek, který znepříjemnil zmíněný turnaj konaný v roce 1792. Radavice byly v obavách při sílící moci Gellerta Grindelwalda, i když se jich nakonec tato nebezpečí nikdy nedotkla. Velký chaos způsobilo otevření tajemné komnaty dědicem z Myozela, Tomem Redlem. Právě při něm zahynula studentka Uršula Vorenová a zůstala ve škole v podobě ducha. K druhému otevření komnaty došlo ještě o 50 let později, kdy k tomu byl využit deník zmíněného studenta, lépe řečeno pána zla. Díky Harrymu Potterovi a také obrovskému štěstí některých studentů však nikdo nezahynul. Největší ohrožení ovšem škola zažívala po nástupu Voldemorta k moci. Při první válce se ještě nebezpečí bradavicím víceméně vyhýbala. Po smrti ředitele Brumbála a nástupu Voldemorta k moci na ministerstvu tomu však bylo už úplně jinak. Část učitelů byla z řad smrtijedů, celá škola najednou fungovala úplně jinak a spousta studentů už do ní nedorazila. Ti noví pak zažívali bradavice, které už snad nikdo nikdy neuvidí. Hrad byl výrazně poškozen později i bitvou o bradavice v květnu 1998. Jak ale bude řečeno, dokáže se léčit sám a studenti a učitelé se do obnovy zapojili tak, že škola fungovala od dalšího roku tak jako dříve. Kde přesně se hrad a pozemky školy nacházejí, nevíme. Zakladatelé se postarali, aby byl nezakreslitelný, tedy jeho polohu není možné zanést do mapy. Stejně tak postupně opatřovali hrad různými odpuzovacími a ochrannými kouzly, která měla zabránit modlům, aby hrad objevili. V současnosti jsou kouzla na takové úrovni, že kdyby přeci jen nějaký modla na místo dorazil, viděl by před sebou jen opuštěnou zříceninu. Kouzla jsou v hradu natrvalo usazena. Bradavice se dokáží v úvozovkách sami bránit a také léčit, což bylo vidět především po bitvě o školu, která proběhla na konci příběhu Harryho Pottera a tu už jsem tady jednou zmiňoval. Magie také způsobuje, že v okolí hradu nefungují elektronická zařízení, jelikož právě kouzla je ruší. Existuje i mnoho ochranných kouzel, která například brání přemysťování na pozemcích školy, stejně tak není možné jen tak přelézt hradní bránu nebo ploty, nebo jinak prostě proniknout do školy. Výjimku tvoří tajné chodby, o těch si ale stručně ještě povíme za chvíli. Do hradu ani z hradu se také zpravidla nedostanete pomocí letaxu. Od jeho vynálezu ve 13. století jsou krby proti takovému cestování zpravidla chráněny. Hrad je poměrně rozlehlý, má mnoho věží a hlásek, nejvyššími jsou astronomická, nebelvírská a havraspářská věž. V jedné z menších věžiček se nachází sovinec, ve kterém mají studenti své vlastní sovy, mohou ale využít i ty školní, pokud žádnou nevlastní. Další typickou věcí pro bradavice jsou pohyblivá schodiště, kterých má být celkem 142. Kromě toho, že se pohybují, mění někdy i směr své cesty, některá vedou v pátek jinam než jindy, nebo obsahují pasti v podobě falešných schodů, které musíte přeskočit, jinak se jimi propadnete. V blízkosti hradu se pak nachází Černé jezero, ve kterém kromě různých zvířat žijí i jezerní lidé. Nedaleko najdeme také zapovězený les, obydlený rozličnými tvory, například kentaury a později jej osídlili i akromantule, za to ale může Hagrid. Na pozemcích nemůže chybět fanfarpálové hřiště, na kterém se utkávají kolejní mužstva bojující o školní pohár. Stejně tak nechybí obydlí pro hajného a také skleníky, ve kterých se vyučuje bylinkářství. V hradu a na pozemcích se také nachází mnoho zkratek a průchodů, které postupně studenti za svého života ve škole objevují. Hned 7 z nich dokonce bylo schopných dovést vás až do vedlejší vesnice Prasinky. Většinu však znal školník Filch, některé byly zavalené a tak funkčními byly v podstatě pouze 2. Ta začínající v hrbu jednouké čarodějnice, jež ústila ve sklepě medového ráje, a chodba skrytá pod vrbou mlátivou, která vás zavede do chroptící chýše. Samotný hrad je rozlehlý a snad nikomu se nikdy nepodařilo odhalit veškerá tajemství, která ukrývá. I tak se ale pokusím stručně vyjmenovat veškerá místa, která ve škole najdeme. Tím prvním, které studenti uvidí, je jezero a lodinice, ke které se dostanou po plavbě právě přes něj. Ostatní studenti se od spěšného vlaku a z nádraží dostanou pomocí kočárů tažených testrály. Následně se studenti přes vstupní halu přesunou do velké síně, kam budou později docházet na snídani, obědy i večeře. Budou zde probíhat i slavnosti, jako ta na začátku roku, při kterých pravidelně ředitelé školy pronášeli proslovy a také byli zahřazováni studenti. Pod velkou síní se nachází kuchyně. V té pracují domácí skříci, údajně už od dob zakladatelů. Měla je do školy přivést Helga z Mrzimoru. Skříci kromě toho mají na starost i úklid v hradu. Nedaleko skrytého vstupu do kuchyně, ten je za obrazem s mísou ovoce.
pak najdeme i první z kolejních společenských místností a ložnic, a to právě mrzimorskou. Nachází se sice pod úrovní země, ale nahoře u stropu jsou okna, přes která proudí denní světlo do útulné oválné místnosti s portrétem zakladatelky. Ještě níže jsou však položeny sklepení chodby, v nich najdeme učebnu lektvaru a také zeď, přes kterou se pomocí hesla dostanete do zmiozelské společenské místnosti. Ta je zahalena zeleným světlem, jelikož se nachází pod jezerem. Další dvě místnosti se pak nachází ve věžích. Havra Spárské, do které je vstup hlídán klepadlem s orlem, jemuž musíte správně odpovědět na otázku, abyste se do vzdušné místnosti dostali, a Nebelvírské, jejíž místnost je chráněna obrazem buď svaté dámy, které musíte uvést při vstupu heslo. To se pravidelně mění. Jinak se ve škole nachází mnoho dalších pohyblivých portrétů, některé z nich rovněž hlídají tajné chodby, jak už jsme si řekli. Pomocí pohyblivého schodiště se pak dostanete do dalších pater hradu. Ty jsou plná různých učeben, každý předmět má pochopitelně speciálně vybavenou pro jeho účely. Kromě nich mají učitelé svou zborovnu a také kabinety, za kterými se často ukrývá tajná ložnice právě pro jejich účely. Hodně specifickou učebnou je pak ta, kde se učí jasnovidectví. Nachází se vysoko ve věži a vstupuje se do ní po vysutém žebříku. Zajímavou místností je pochopitelně i ředitelna se vstupem v chrliči, který po zadání správného hesla vynese osobu ke vstupu pomocí otáčivého schodiště. V ředitelně se nachází mnoho starých knih a magických předmětů. Také je plná portrétů bývalých ředitelů a ředitelek, kteří mají být nápomocni současnému řediteli při jeho řízení školy. Nesmíme také zapomenout ani na rozsáhlou knihovnu, včetně oddělení s omezeným přístupem, které ukrývá knihy určené jen pro starší studenty, a také na ošetřovnu, na které během roku skončí kvůli různým nehodám mnoho studentů školy. Velmi pozoruhodnou místnost pak najdeme v 7. patře naproti gobelinu Barnabáše Blouznivého. Ve zdi se totiž skrývá vstup do komnaty nejvyšší potřeby, která plní přání studentů tak, že pokud po něčem touží nebo potřebují nějaké konkrétní místo, komnata se v něj pro ně změní. Není tak úplně překvapivé, že nejčastěji na sebe brala podobu obrovského skladiště plného všeho, čeho se studenti, ale i ostatní zaměstnanci školy potřebovali zbavit. V budově se také nachází několik umýváren, včetně té s duchem ufňukané Uršuly a vstupem do tajemné komnaty. Trochu jinak speciální koupelnu mají prefekti, primusové a kapitáni mužstev Fanfrpálu. Jde o zdobnou, rozlehlou místnost zvanou velkou jako bazén. Nechybí ani pamětní síň, která ukrývá mnoho plaket, pohárů a jiných ocenění vydaným studentům za různé úspěchy. V hradu se taky nachází několik nádvoří, na kterých si mohou studenti odpočinout, zahrát choříčky nebo řachavého Petra. No, snad jsem tady z toho místopisu nic nezapomněl, když tak mě jistě někdo doplní v komentářích. Život v Bradavicích se probouzí kolem 7:30, kdy studenti začínají proudit do velké síně na snídani. Mají určené stejnokroje v podobě hábitů, košil a kalhot, které jsou povinni po celý den nosit. Od 9 hodin začíná vyučování, do oběda mají studenti obvykle 2 vyučovací hodiny a pak opět zamíří do velké síně na oběd. Po něm nasleduje další vyučování, jehož délka se vlastně i ráno mohla odvíjet od počtu zapsaných předmětů, především ve vyšších ročnících. Po celém dni je pak opět ve velké síni podávána večeře, po které měli už studenti volno. Výjimkou jsou hodiny astronomie, které se konají jednou týdně, a to v noci, obvykle od 9 hodin. Jinak ale museli být studenti včas ve svých společenských místnostech, aby neporušovali školní řád. Učitelům pak pomáhají hlídat dodržování řádu prefekti, ti jsou vždy 2 z každé koleje a jsou vybráni v 5. ročnících. V 7. ročníku jsou rovněž vybráni primus a primuska školy. Když už se bavíme o fungování školy, bude si asi lepší ty školní roky rozebrat trošku postupně. První ročníky mají ve svém rozvrhu základní předměty, tedy lektvary, bylinkářství, obranu proti černé magii, přeměňování, dějiny čar a kouzel, astronomii, kouzelné formule a také hodiny létání. Druhý ročník je čeká naprosto stejný rozvrh, jen bez hodin létání, které jsou jediným předmětem, vyučovaným pouze právě v prvním ročníku. Na konci roku si pak studenti zvolí 2 nebo více předmětů, které chtějí od dalšího ročníku studovat. Ve 3. roce studia tak může přibýt některý z předmětů, a to péče o kouzelné tvory, věštění z čísel, starodávné runy, studium mudlů nebo jasnovědectví. 4. ročník pak přímo navazoval na předměty z ročníku předchozího, ovšem studenti mohli některý předmět vynechat, pokud tedy z volitelných měli stále alespoň 2. Každý ze zmíněných roků je také zakončený zkouškami ze všech předmětů, na které student chodí. Za ty jsou pochopitelně hodnoceni a při extrémně špatných výsledcích mohou být dokonce vyloučeni ze studia. 5. rok ve škole je pak velmi obtížným, jelikož na jeho konci čekají studenti zkoušky NKU, tedy test zajišťovaný ministerstvem kouzel, podle kterého se mohou studenti ubírat dál v kariéře.
Zkouška se hodnotí známkami vynikající, nad očekávání, přijatelné, mizerné, hrozné a troll, přičemž první tři stupně jsou dostatečné pro ministerstvo, ale nemusí být pro učitele. Ti se mohou rozhodnout, jak vysoké hodnocení vyžadují od studentů, aby mohli v jejich předmětu pokračovat na ovce, které se skládají na konci 7. ročníku. 6. rok je tak spíše přípravou na ten následující, kde opět studenti na konci složí oficiální zkoušku. Na základě výsledku NKU a ovcí pak obvykle získávají nabídky do zaměstnání. Škola za dlouhé roky existence už má pochopitelně vybudováno mnoho tradic. Tou první je školní hymna, kterou obvykle studenti společně s učitelským sborem zpívají, a to na začátku školního roku. Zajímavé je, že neměla vlastní melodii a každý měl slova zpívat tak, jak se mu zlíbí. Bradavice mají také erb s velkým písmenem B uprostřed, v originále samozřejmě H, a čtyřmi koleními erby, na kterých jsou lev, orel, jezevec a had na barevných podkladech. Dole pod erbem je uvedeno i heslo školy Draco dormiens nunquam titillandus, tedy nelechtej spícího draka. Školní tradicí je pak především pohár, o který mezi sebou bojují různé koleje. Pokud některý student zaznamená na hodinách nebo jinde úspěch, učitelé ho mohou ohodnotit body, které se připočítají na počítadle pomocí barevných drahokamů ve válce. Stejně tak mohou být kolejní body za různé prohřešky proti řádu odebrány. Kolej, která na konci dosáhne nejvyššího počtu bodů, zvítězí a závěrečná hostina bude v jejich barvách. Velkou součástí poháru je i fanfrpálový turnaj, který může do této soutěže rovněž promluvit, jelikož vítězství v tomto sportu přináší velký počet bodů. Fanfrpálový pohár je však i samostatnou soutěží, která někdy vzbuzuje ještě větší rivalitu mezi kolejemi, než ve škole panuje běžně. Mimo tyto oficiální soutěže však studenti mohou vytvářet různé spolky a kroužky, jako třeba turnaje v šachu, tedy kouzelnickém, kde se figury pohybují, tchoříčku nebo ve volném čase studovat některou oblast magie navíc. Pokud to tady zrovna Umbridgeová nezakáže. Já doufám, že jsem na nic důležitého u Bradavicích nezapomněl. Tento díl historie škol byl poměrně dlouhý a ne vždy tomu tak bude, protože o ostatních školách přeci jen máme většinou méně informací. Já ale doufám, že se vám tato nová série bude líbit a budete se na ní dívat i dále. Teď už mi nezbývá nic jiného, než doufat, že se vám tady video skutečně líbilo, a pokud ano, budu velmi rád, když se podíváte na další díl této série, anebo jakékoliv video na tomto kanále.